Sila, Sila. Good girl, Sila. Pašák. Šikovná tahle Kája. Hele, tady je nějaká vidra. Myslíš, že je bezpečná? Nevím, asi se jde pokousat. Myslíš, že je suchozemská? Já nevím. Ježíš, ono to leze. Ono to k nám leze. Jura! Jura, Jura! Kaj, a kde máš kociček? Mám jít do ty bažiny za ním? Ne. Jura! Kam, Jura? A, tak můj. Kaj, honem, běž. On je to úplně teplý, ale. Je, no. Musím. Pojď. Pašák. Ten zadek. Tohle asi nedáme na Facebook, viď? Hele, ne, to je to hrozný, to máš. Ježiši. A co tam z ta vidra? A další. Kaya von Illinois. Ich liebe Illinois. And where are you going, Sila? Sila, Sila, Sila. Where are you going? Ježíš, už začala plavat rychle, že tam má ryba asi. Fishy, fishy, fishy. Fishy, Sila. Hádají o klacek. Že tam má energie, co? Jo, ona honí ty ryby.